jo. Začínáme další kousek filozofie, starověké řecké filozofie. A tentokrát to bude muž, který opět patří mezi ty samostatné filozofy, kteří neměli žádnou školu. A jmenuje se Anaxagoras. Připomíná vám to jméno někoho, nějaký filozofie, už jsme něco takového slyšeli? Pythagoras, jestli mi zakončil. Pythagoras, správně. A ten začátek, Anax? Anaximenes. Anaximenes a Anaximandros, přesně tak, nebo Anaxim... to. Anaxagoras byl velice specifický. Tvrdí se o něm dokonce, že v mnohých věcech inspiroval právě Sokrata. On pocházel z Malé Asie, která byla v té době částečně pod perskou nadvládou. V příští hodině, na příště, kromě Platona, se ponoříme i více do té řecké historie. Takže to si můžete napsat a budeme zkoumat právě svobodu a otroctví v kontextu řecké a perské společnosti. A možná vás to někdy překvapí, co zjistíme. Každopádně on z Malé Asie odešel do Athén. Samozřejmě. Místa, kde bylo středisko všeho. V Athénách kázal a jeho velkým žákem se stal, kromě jiného, velký reformátor Perikles. Znáte? Určitě jste o něm tak nějak slyšeli. Opět budeme o něj, o té historické části mluvit víc v budoucnosti, protože se pojí vlastně s náboženstvím. Ale Anaxagorův osud nebyl úplně světlý. Jak myslíte, že to mohlo skončit? Jak končila většina těch filozofů? Skočili do sobky. Skočili do sobky, tak. Buď různé druhy sebevražd, Seneca, že jo, Seneca, seřeže, tak dál. Oni opravdu, my máme představu, že Athény bylo takový místečko, kde každý si mohl říkat, co chtěl. A jak tam byla úžasná svoboda, ale ono to takhle nebylo. Většina těchto filozofů, zvlášť okolo 5. století před naším letopočtem, měli veliké problémy, pokud spochybňovali oficiální teorie. Víme, a budeme o tom mluvit u Sokrata samozřejmě, ten je jeden z nejznámějších, ale on to opravdu nebyl jenom jeho případ. Kdokoliv, a zmiňte, měli jsme tady někoho, kdo byl hodně proti antropomorfním bohům, proti těm hříšným bohům, pamatujete? Jo. Dneska jsme si o něm povídali. No, zkuste se podívat do poznámek, jestli to tam máte. Tak kde? To jsme měli před minulým. Herakles. Tak, kromě jiného. Ale bylo jich určitě víc, jo. Ti atomisté, že jo, taky se stavili proti tomu. Vlastně většina těch filozofů starověkých, když si na to tak vzpomeneme, tak byla proti tomu klasickému kultu řeckému. Anaxagoras nebyl příliš výjimkou. A tady vidíme, jak přírodověda se dostávala do konfliktu s oficiální naukou. To není jenom otázka křesťanství, jak se to dost často říká, že nějací ve středověku, jo, a ty vědci a tak dále. Ono to ani tak nebylo, jak se to většinou říká. Ale ten stejný problém nastával i tehdy. Která škola se zajímala především o ty přírodovědné věci? Biologie, fyzika. Eleatská. Eleaté zkoumali čas, spíš atomisté taky to zkoumali hodně, ale ještě ti první. Miléická škola. Jo, ty přemýšleli na tou přírodu jako takovou. Oni jako první stanovovali zatmění slunce. Jo, a tuhle ty věci. Anaxagoras se dopustil jednoho velikého rouhání tím, že on tvrdil, že slunce je nějaká žhavá hmota, pravděpodobně roztavený kámen nebo něco takového, prostě hornina. Což nebylo zase tak daleko od pravdy, že on velice chytře na to šel. Ale samozřejmě, podle oficiální řeckého náboženství, co je slunce? Bůh. Apollon. Přesně tak. A říct, že Apollon vlastně není Apollon, ale že to je nějaký kus hořícího kamene, jak to tehdy chápali, no to bylo rouhání neuvěřitelného druhu. Takže za to on byl vyhnán nebo v podstatě musel utéct. Tento spor vědy a náboženství, bohužel, se tahne samozřejmě celýma dějinama lidstva. Ale čím více to budeme zkoumat, tím více zjistíme, že to není vždycky tak, že náboženství jenom utlačuje vědu, ale někdy i věda zcela záměrně utlačuje náboženství.
Třeba tím, to jak utlačuje náboženství, si představíme snadno. Zákaz něco zkoumat nebo publikovat. Ale jak to vypadá u toho opaku? Tam to většinou vypadá tak, že věda předloží nějaké důkazy, které se třeba později ukážou být dokonce nepravdivé, a na základě toho popře nějakou náboženskou teorii. Jakmile prostě si ty dvě oblasti snaží do sebe zasahovat, tak vidíme, že to nikdy nemůže fungovat. Anaxagoras se zamýšlel nad tím, co zkoumala i většina těch starověkých filozofů. A to je její soucno. Už jsme se s tím setkali. On přemýšlel nad tím, kde se vzal svět. A jsou to v podstatě dvě rozdílné koncepce, které člověk může mít. Buď to je nic, a potom z něho něco, byl stvořen svět, anebo vždycky něco bylo. Jiná možnost není. Ještě to, že bylo nic a je nic, ale to je samo o sobě popření i nás. Takže něco, pustím něco. Anaxagoras si zcela logicky říkal, jak by z ničeho mohlo vzniknout něco. Jo? To nebylo nic novýho, co Nate nad tím přemýšlel. Ale on se dostal do jakéhosi filozofického sporu, který uvidíme opět v celé dějiny filozofie. A to je spor mezi monisty a pluralisty. Monismus a pluralismus. Zkusíte někdo odhadnout, co ty slova znamenají? To je monismus je jeden Bůh. Sebou, buď to by byl monoteismus a politeismus. Ale toto se týká stavby světa. Je to velice zajímavé. V podstatě vzpomenete si, co zatím jsme slyšeli za teorie, z čeho je složen svět? Z apeironu, přesně tak. Kam by to patřilo? Monismus nebo pluralismus? Monismus, přesně tak. Správně. Ještě jinou teorii jsme slyšeli? Čtyři elementy. Že vše je složeno z čtyř elementů. To by patřilo? Pluralismu, přesně tak. Čtyři elementy. No a pak jsou ty různé teorie ohledně atomů. Tak atomismus v podstatě můžeme také dát do toho pluralismu. Jo, protože oni věřili, že je prázdno a atomy. A ty atomy můžou mít různou tvar, velikost, barvu, chuť a tak dále. Ale částečně, oni ty kategorie nejsou nikdy úplně oddělený. Jo, my vidíme, že to v podstatě, když se podíváme na ty jejich teorie, tak spousta těch filozofů tvrdili, že čtyři elementy jsou složený z jednoho nějakého prvku. Ale Anaxagoras do tohohle celého vnesl novou otázku. Jak by se něco mohlo přeměnit v něco jiného, než co to je? Nebo jak může něco vzniknout z něčeho, co není ono? Příklad. Jak může vlas vzniknout z nevlasu? Jak může jabko vyrůst z nejabka? On prostě se snažil vyzkoumat, jak je to možné. Jak je to prostě, protože tvrdil, že to nemůže být jenom tím, že je to složeno ze čtyř elementů. Tomu nedávalo smysl. A přišlo mu docela záhadné, jak je možné, že když sníme jabko, tak se v našem těle rozloží. A nespůsobí, že nám vyrostou jabka. Jo. To byla taková filozofická záhada. On to vyřešil unikátním tvrzením, které zní, vše je ve všem. Co to je? On v podstatě tvrdil, že v každé věci jsou zárodky, on to nazýval spermata, věcí. Takže příklad, zlato. Zlato má v sobě zlato, jabka, koně, vlasy, všechno v miniaturním množství, v tom semením. Ale jenom to zlato převládá a není v pouhé podobě toho spermatu. Ale je v podstatě víc zastoupené hustotou a tudíž zlato vypadá jako zlato. Jo. On v podstatě tvrdil, že v každé věci je všechno. Tudíž, když sníme jabko, v jabku je všechno. Tudíž my všechny ty látky absorbujeme. Nebo jabko není složené jenom z jablek. To je v podstatě něco, když si představíme jako podobenství. Máme chleba. Když rozkrojíte chleba na půl, máte dva kousky chleba.
na čtvrt, osminy. Takhle můžete dlouho krájet. Ale my víme, z toho, co víme z chemie a biologie, že v nějakém okamžiku už to nebude fungovat tak, že to bude furt menší a menší kus chleba. Ale v nějakém okamžiku už tam najednou chleba nebude a už tam budou jenom nějaký atomy, které už ani nejsou chleba, třeba jsou jenom jeho část. Z toho vycházeli alchymisti. Přesně tak. Ti vycházeli z toho, z té přeměny a že opravdu vnitřně tam něco je, co se dá takto přetvářet v ty další věci. A že on byl první alchymista, jo? No. Asi ne, asi to neskoušel. Nenazval bych to přímo první alchymista, ale pomohl té vědě, aby vůbec se rozrostla. No, některými myšlenkami. Ono to zní z dnešního hlediska dost zvláštní, jo? Že ve všem jsou spermata všech věcí. Ale když to opravdu představíme na té úrovni praktické, té, jak to chápeme dneska, tak víme, že on se do něčeho trefil v podstatě. Víme, že ve všem, v jablku i ve všech těchto věcech jsou nějaké atomy, různý atomy, různý částečky, pluralistický. A jsou tam v malinkém zastoupení, je tam kyslík určitě, je tam vodík, všechny ty věci tam jsou, ze kterých jsou pak složeny ty další věci. Kdyby on znal prvky a Mendelejevovu tabulku, tak by to chápal o hodně lépe a mohl to dobře vysvětlit. On to neznal, ale právě v tom je to úžasné, že on přemýšlel na základě logiky. Vše je tedy ve všem. To je taková známé tvrzení. Ta myšlenka spermatů je také důležitá. My se s ní budeme potýkat v celých dějinách filozofie, když ji budeme zkoumat. Protože ta myšlenka, že ve věcech je zárodek něčeho dalšího, v podstatě odstartovala i bádání třeba odkud jsou nemoci, že jo, všechny tuhle ty věci. Jo, prostě to, že v té věci, že každá věc sama o sobě není pouhou věcí, ale má v sobě různé součástky, které můžou fungovat i samostatně, to bylo něco, co umožnilo opět rozvoj chemie a všech tuhle těch věd. O hodně důležitější, co si můžeme ale u Anaxagora zapamatovat, je jeho představa a jeho první rozdělení, protože on byl první, kdo rozdělil hmotu a ducha. Jak nahlíželi Miléťané na svět? Jestli si pamatujete, koukali na tu přírodu. Viděli jenom hmotu. Viděli hmotu, ale ta hmota byla mrtvá nebo živá? Pro mě je živý i kámen. Přesně. Oni viděli, že všechno je živý. Oni vycházeli z takové panteistické představy. Ve všem je živá energie. Svět je živý. Nahlíželi, oni nerozdělovali ducha a tělo tolik. A Anaxagoras byl první, kdo to rozdělil. On si jako první všiml toho, že když máme hroudu hlíny, tak ta hrouda hlíny se nikdy nikam nepohne. Sama o sobě. To, co způsobí, že brouk se sám od sebe pohne, není to, že on je složený z nějakého masa, nějakých prvků. Ale je to něco, co nazývá Anaxagoras nous. Neboli, česky se to překládá mysl, ale můžeme si to přeložit i jako vůle. Nous, neboli vůle, nebo mysl, je jediné, co dokáže hýbat s hmotou. Naše tělo by bylo mrtvé a leželo by na zemi, pokud bychom neměli nous. Něco, co s námi hýbe. Něco, co určuje, že se hýbeme. To on opravdu viděl všude v přírodě. Cokoliv, co nemá nějakou vůli, nebo mysl, bylo mrtvé podle něj. Kámen se nikdy nikam nepohne. Tudíž z jeho pohledu kámen neměl svoji vlastní vůli. Kdežto stromy už ano, rostou sami o sobě, nějak se rozhodou, tudíž už nějakou vůli v ozovkách mají. Nous se stal jakýmsi kosmickým principem. Připomíná vám to nějaký slovo? Který slovo z těch řeckých filozofů myslíte, že bychom s tím mohli trošku ztotožnit? Částečně. Přes křesťanství, když to tak vezmete. Kdo je nous? Mysl používá slova, aby se vyjádřila. Pamatujete slovo, jak se řekne řecky? Nebo věda. Co to stejné slovo? Logos. Logos je jakýsi vesmírný řád. Něco, co to řídí. Nous je mysl, která na to dohlíží. Tímto způsobem Anaxagoras překonal problém,
který jsme předtím nastínili, jestli bylo nic a pak něco nebo něco a stále něco. On tvrdil, že stále byla ta hmota, ale nehýbala se. Ale přišel jakýsi prvotní hybatel, který je stotožněn s nous, prostě přišla nějaká vůle. To, co všichni víme, že v podstatě popisoval Boha, monoteistického, klasického. A tato vůle začala hýbat věcmi a utvářet vesmír. A opět, je to rozpor mezi něčím, co se nazývá teleologie a mechanistická teorie. Mechanismus, napíšu. Mechanismus počítá, že všechno se děje na základě nějakých zákonů. To je to, co viděli atomisté a co zkoumá fyzika. Když tuto schodím, spadne to na zem. Všechno na zemi funguje na základě fyzikálních zákonů. Přesně vypočítatelné. Mechanismus je aplikován na hmotu. Ale Anaxagoras věděl, že to není jediné. Že každý z nás má vůli, mysl, nous. A že dokonce existuje i nějaká prvotní mysl, nějakou, kterou nevidíme, něco jako tady ten bůh prvotní, která rozhýbala všechny věci. Takže tady vidíme krásné rozdělení na to, že svět funguje podle předepsaných pravidel. Ale jediné, co se může vzedmout fyzikálním pravidlům, naprosto matematickým chladnokrevným operacím, je mysl lidská. Víme to všichni sami. Cokoliv si společnost naplánuje, nikdy to nebude fungovat přesně, protože lidi mají vlastní vůli, svobodu jednání a nechovají se vypočítatelně. Někdy ano, ale v podstatě jsou nevyzpytatelní lidé a jejich mysl. Je to atma, jo? Přesně tak. Je to jediné, co je svobodné. Všechno, co je ve světě, je otrokem. Hmota je otrokem. Musí poslouchat zákony. Jediné, co je svobodné a může konat dle své vlastní vůle, je to nous. Proto jsme všichni obdařeni a proto, když se vezmete, Sokrates se v tomhletom zhlédl. Sokrates tuto myšlenku využil, protože on právě viděl, že to nejcennější na lidech je to, že mají schopnost sami myslet, sami se rozhodovat. Tento spor, teleologie a mechanismus, ten opět vládne po celých dějinách filozofie. Když jsme dneska teorie velkého třesku. Mechanistická nebo teleologická myšlenka? Mechanická. Mechanická, přesně tak. Ačkoliv původně víte, kdo vytvořil tu myšlenku velkého třesku, kde ji formuloval, než byla dokázána? To byli katoličtí bratři. Jo, kněží a mniši a tuhlety, prostě takováhle skupinka lidí. Přímo ti, co to navrhli. Oni... Protože materialisté v té době, Feuerbach a všichni ty z 19. století, oni tvrdili to, co ti pohané. Vždycky něco bylo a není potřeba žádný bůh. Ale tito lidé, jezuité a katolíci, přišli a řekli, ne, my věříme, že bůh to stvořil. Muselo být něco jako prvotní třesk. Oni tu teorii vymysleli, formulovali, takže oni věřili, že to je teleologická teorie. Ale vidíme, že v podstatě nakonec dneska si lidi myslí, že teorie velkého třesku je proti Bohu. Ačkoliv ji vymysleli lidi jako důkaz pro Boha. To je taky taková zvláštnost. No, ale už i věci pochybují o tom, že Bůh je. Věříte tomu, že nějaký Bůh je. A snad mají i menší důkazy. Já nevím. Je to tedy neviditelná hmota. Síla. No, to ho viděl akorát zmys, no ale... Určitě, no anebo v Indii také, že jo. To je právě velice zajímavé. Indie, když si vzpomeneme, jak jsme měli semináře, tak oni věří, že se vesmír vzniká a zase zaniká. A to se pořád opakuje a během každého z těch procesů dojde k jakési žni, kdy všechny ty dobré duše se dostanou do stavu božství. To je ten smysl, proč se to stále děje. A to přesně zapadá do celé tuhleté teorie. Jo, teleologie, do velkého třesku. Je to v podstatě skrz neskrz propojené. Když se podíváte na všechny tuhle ty věci, tak už je jasné, proč byl obviněn z rouhání. Nejenom kvůli tomu, co řekl o slunci. To byla jenom taková záminka. Něco, na co ho mohli chytit. Ale celá tato teorie, vše je ve všem, nous, to úplně popíralo to, že nad vším vládnou řeší bohové. A to se jim samozřejmě nelíbilo. Takže Anaxagoras byl jedním z mnoha heretiků,
staré doby. Takže ten žil v 5. století? Ano, přibližně. Před letopočtem. Tak, před letopočtem. Jo, přesně tak. Oni všichni, já vám poté vytisknu fantastickou tabulku, kde jsou všichni možní filozofové a ti dramatici od 6. do 5. století nebo 4. A je vidět, jak přesně na všichni na sebe navazují. To byla prostě doba, kdy Bůh inspiroval všechny tyto lidi. A když se na to podíváte opravdu z hlediska náboženského, řecké náboženství má mnoho skvělých prvků, jo, vidíme to tam. Ale zároveň, když si studujeme ty mýty, tak tam vidíme tu absurditu a nemoralitu. A to byl důvod, proč se to snažil někdo reformovat, nějaký duch tedy velký. No, Bůh nebo kdokoliv, jak to nazveme. Snažil se, aby lidé chápali to náboženství lépe. A to se opravdu povedlo. To náboženství, tak jak to vytvořili Řekové, to bylo příjemné pro normální lidi, kteří moc jako nepřemýšleli, ale pro ty vědce to nemohlo uspokojovat, nebo pro ty filozofy. Přesně tak. Přesně tak, a to je velice zajímavé, protože mnohé ty politeismy celkově, všechny, se potýkají stále s tím, že jsou velice nevědecké, ty teorie. Když to oproti tomu paradoxně, monoteismy, jsou dost často spjaty s vědou. Nám to připadá, že křesťanství jako bylo proti vědě, ale ve skutečnosti zjistíme, že většina těch lidí, jo, Newton a takhle, ty to zkoumaly všechny ty věci z Bible, že jo? Ty svoje zákonitosti. A stejně tak v islámu. Islám skrz naskrz, Korán je skrz naskrz propojen s jakýmsi mechanistickým nebo materialistickým skoro až pohledem na svět. Vzpomínáte si, jak tam se mluví o člověku, že je to vlastně to vystříknuté sémě, které pak se plodí. Jsou tam různé fáze toho, jak se obaluje ten zárodek. Mluví se tam o různých, ty stratosféry, prostě ty různé vrstvy, které máme v naší atmosféře. A proto ti arabští učenci, když se setkali s Aristotelem a jeho knihami, tak to milovali a rozvinuli vědu, že jo? Matematiku a přírodovědu a medicínu. Takže, protože ta teorie... Jo, vidíme, k monoteismu v podstatě došel někdo logikou, k tomu nous, a ne skrz nějakou víru nebo přímo zjevení, což je tedy velice zajímavé. A vyplácí se právě nad tím přemýšlet, protože někdy lidé přetvářejí náboženství na něco nelogického, ale jakmile se to děje, tak víme, že to asi není úplně správně. Podle toho poznáme, jakmile něco nedává smysl našemu rozumu ani našemu srdci, tak je to špatně. No a to věděl Anaxagoras. Že to je příběh jednoho řeckého heretika.